Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozec s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Máme tady milion zpráv. O ně se bude volit nový vůdce. Uvidíme, jak to proběhne. Upgradeovali jsme flotily, ale koukám, že tam je ještě nějaký upgrade možný tady. Jo, ono to ale letí se asi upgradeovat. Tak, construction complete, construction complete. Co jsme tady... Mě vždycky trošku štvalo, že se tady nepíše v tom tooltipu, který tam vyjede že jako co jsem dokonstruoval. Co jako je to, co skončilo, co jsem, protože už si to nepamatuju, že jo. Tak, evading hostile fleet je construction ship a co, kde, tady, proč? Oh, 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 what? Jo, to je dole, jo, já už vím, dobře. Tak, jasně, kdo nám vylevloval, direktor generál Shivu. Dobře, tak. Počkej, jak direktor generál, to už ho zvolili? What the hell? Nebo byl teďka? Jak to je? Aha, oni ho zvolili. No, sakra, tak nic. Jsem zase propás volbu. Shivu, takže jo, a když jsme to řešili, neřešil jsem to minule. Asi to je možný. Ah, Deep Space Constructor, sustaining damage. Ne, asi. Jo. Ale on bude trošku problém se dostat asi odsaď sem. To bude docela zapeklitý problém. Tak, a missing an action. Yep. Spaceport. Yep. Ty nás tady dobře vybombej. A spousta věcí se nám dokončuje. Dobře, tak, co tady? Jídlo nepotřebujeme, prostě zbytečně upgradeovat. Tohle je dobrý upgradeovat, asi potřebujeme society nebo engineering, ale dáme biolab teda. Tak a potřebujeme tady něco, můžeme jídlo akorát, jo? Jo. Populace nová je kde? Tady. OK, hele, populace nová, jdi sem. Dobře. Nedávala, já se vítám už. Nebo to je na jiný planetě. Nevím, každopádně... Máme nějaký prachy. Tady máme... Construction ship. Tady máme proč tohle construction ship nekonstraktuje? Konstraktuj, hele, kamaráde. Co dělej, čeče? Jo, a s tebou zabereme tohle, proč ne? Když už je to teda volný. Ty ses nám ztratil, ty si to tady doskoumal, tak jdi zkoumat sem. Sem třeba. Jsi tady, no ty zkoumej, proč nezkoumáš? Jo, no tady jsme tak nějak jako v obklíčení, tam se dál nedostaneme bez pomoci naší flotily, ale je to takový území, neúzemí, to je jenom spíš jako, že ze zvědavosti bychom se tam podívali, ale mám taky pocit, že to vypadá, že už jsme tady skončili s průzkumem. To znamená, že bychom se mohli podívat třeba sem, hele, tak, skok, skok, skok. To by šlo. Rozkazy rozdány, to zase pustíme. Ale debris analyze, to znamená regeneration, no, to mě nikdy nebavilo, society research 10 points a amoeba program, no, to jsme dokončili, jo, dome, super. Ale nechce někdo třeba obchodovat s jídlem? My máme takovýho přebytku jídla, že můžeme... Třeba s někým, jo, mimochodem, jo, tady factions, spíš jsem chtěl. Protože jsme začali stavět roboty, robotí populaci, tu máme tady postavenou. A ta se nám objevila tady, jako tady jsou druhy naše. A oni jsou teda mají plus 200% habitability, což znamená, že se v podstatě můžou osídlit jakoukoliv planetu. Jedno, jaký jsou na ní podmínky, ale pak je tohle z toho zajímavé, což nám říká, že budou stát za prd, co se vědy týče a co se unity týče a co se energy kreditu týče. Jediný, kde jsou docela dobrý, tak jsou v rámci minerálů a mají servitude, což znamená, že nám v podstatě jakoby slouží a že tyhle roboti jsou nemají stejný práva, jako prostě jsou to otroci víceméně. Bez nějakého asi vyššího vědomí nebo něco takového.
Tak, my je poprvé asi otestujeme na téhle planetě. Si myslím, že to bude tak ideální. Jasně, bitva proběhla, že jsme prohráli, to je, kde máme tu naši flotilku. Hele, tady jsme u, my bychom asi mohli na Sun Station začít stavět nějaký lodi zase. Dáme... Co se chci, jo, jasně. Dáme si korvety, nebo kolik stojí ta, kolik stojí destroyer? Ní, 364. Tak máme, 119. Dáme si nějaký korvety. Výborně. Co tady ten parchant dělá? Hele, ale on to nezničil. Tady to nezničil. A tady něco dělá, ale není či... OK, můžeme my uzavřít taky s někým, jo, já jsem se chtěl hlavně podívat, že jo, na ty, co? Počkej. Thierry ho přiřadíme k druhý uvozovkách první flotile, teda aspoň, aby něco bylo. Chudáci bezdomovci jsou nezaměstnaní. Colony ship, 330 potřebujeme, sakryš. Dobře, nevadí. Já jsem si chtěl podívat na kontakt, kde to je, tady to je. Tak, my máme dobrý vztahy s Funky Combine, no, dobrý vztahy, lepší vztahy než... To, můžeme jako vytvořit non-aggression pact. Mě ta diplomace tady vždycky... Jo, můžeme, ale... this empire will be unable to... attack each other... Proč to nemůžeme udělat? Protože máme acceptance na prd. Nebo base, 50, distance, 30, slaving, despots, 2, opinion... Můžeme s nimi obchodovat v podstatě. Ale oni mají dobrou produkci minerálu. Co kdybychom... Offer trade deal. Food. Instant transfer. Zkusíme prvé instant. Můžeme zkusit 100 rovnou, ne? A že bychom po nich chtěli minerály. Jo, to nechtějí vůbec. Jídlo, koukám, je asi úplně super běžná záležitost. Takže... S tím nepochodíme zřejmě, nebo minimálně u nich ne. Nebo máme úplně jiný jídlo, než oni jedí. To je taky možný, asi. To je asi taky možný. Hele, my máme strategic resources, už na to se taky musím podívat. Ne, nechci tam nic přidávat. Tak nic, no hele, tak s váma asi nic nebude. Můžu s váma vyhlásit válku. Proč když je tady poslat jako urážku, proč tam není jako vlíz někomu do zadku? No, jaký bylo jako docela dobrý. Kde jsou ty ostatní? Jsou tady a ty jsou tady. Jsou hodně daleko od nás všichni. Ale na obchodování je to asi jedno, co? Trader Enclave, to bychom mohli. Offer trade deal. Hele, jídlo. Zkusíme. To asi jaký nepůjde. Hele, ty už jsou. No, to asi bude. To asi nebude úplně ideální. Je nějaká šance, že i když mají minus 3, jo, ve Warhammeru je to jednoduchý. Tam máte buď to low, medium, anebo high chance, jo, nebo jako nízká, střední, vysoká šance, že to akceptujou nějaký ten váš návrh. Tady máte minus 1, 2, 3, minus 1000. Já jsem zatím ještě nikdy neviděl, co z toho hrajou třeba plus 27 nebo něco takového. Co kdybychom jim dali... měsíčně. Bylo by to zajímavější pro ně. I tak to je rozhodně absolutně nezajímá.
To je rozhodně nezajímá. Já jsem to nechtěl ale poslat. Ona, jak to, že najednou nezajímalo ani 100 jídla za jedno za jeden minerál? Jasně, no, vzít 101 jídla za jeden minerál, když to bylo omylem, tak to by bylo šílenství přijmout tuto dohodu. Ok, tak evidentně to tady funguje stále skvěle všechno. Dobře, my potřebujeme 330 na colony ship. Tak, hele, ty pojď sem a pak pojď, a nebo ne, pojď sem prve. Tak. A máme tradition. Tak, co dáme? Dáme... The effect on increased tradition cost caused by number of colonies. Takže tu cenu toho tradition, nebo ceny toho tradition za tohle evidentně ovlivňuje počet kolonií, kromě toho jako se zrůstajícím počtem těch tradicí. A tohle je zajímavý. No a tohle, co se mi právě líbí, to jsem si dal, když jsem hrál za roboty. Tak, tady jsme postavili, jo, tu korvetu, dobře, tady jsme taky něco asi postavili, jo, tam jsme postavili tu stanici, dobře. Tak jo, kde máme naši flotilu? Flotila se snad nepohla, pohla jedna. Mining station offline, ničej nám mining stations. Dobře, tady jsme nějaké něco postavili. Jo. Ale 21 influence, jasně, nazdar. Ještě bych se mohl podívat na hlavně teda tohle. Když teďka dáme colony ship, tak se začne stavit colony ship. What the hell? Takže to funguje zase jinak úplně, než v tom původním Stellaris. Potom 2.0. Já jsem teďka myslel, že my tady máme postavený Robopop. Jo, a my to musíme udělat... My to musíme udělat takhle? Musíš to dělat takhle? Buď mi něco těžce uniká, nebo je to absolutně blbej systém, jak to udělali. Protože dřív, pokud se nepletu, to bylo tak, že... My tady máme nějaký druhy, jo, máme tady jeden druh, druhý druh a třeba bychom tady měli ještě další nějaký třetí druh a dřív to bylo, že kliknu na colony ship a vyjede mi nabídka. Chcete tuto colony ship postavit s populací druhů 1, 2, 3 a já si vyberu, chci tam roboty, boom, postaví se mi colony ship, která bude osidlovat planetu pomocí robotů. Tady evidentně se mě to na nic neptá a osidlujeme pomocí asi čehokoliv, nebo asi lidí, že jo. A někdo mi psal ještě někde, že je to v menu planety, tak menu planety, jo, tak to by mě zajímalo, co je menu planety teda. A teda já si teďka myslím, že se to dělá tak, že musím postavit colony ship. Tou colony ship kolonizovat nějakou planetu, která nejde ani kolonizovat pomalu. Třeba tohle, vys tohle. Přesídlit tam roboty a tu populaci, která se tam vytvoří, tak poslat do háje. Jo, protože tady je resettl, boom, pošlu jí na novou planetu a boom. No. Takže to nějak úplně nechápu. No dobře, no. Tak jo. Tak to evidentně... Tak to takhle asi uděláme, no. Ale já nevím. Protože tady žádný mini planety nevidím, teda. Tady jako change, to je změna guvernéra. Možná počkej, tady ještě tady jsou planety, ne? Policies, planets and sectors. Tak, planety, sektory, vytvořit sektor. Jo, my máme ještě limit na sektory, to je taky skvělý, to prostě limitujou. Tady máme populaci. Tady žádný to, žádná možnost není, to je jenom přehled planet. Tohle z toho. Tady vidíme přehled populací, že jo, a všeho možného.
Můžeme vytvořit sektor, to bude následovat asi brzo. Nevím, nevím, prostě... Je to nějaký divný. Co jsme opravovali? My jsme něco opravovali. Tak jo, tak prý jsme něco opravovali. Mining station offline. To ještě nezničili všechno. Ty bláho, my jsme tam nějak... Ale dobře, tak už to asi všechno zničili. My se tam nějak úspěšně bráníme, tady máme flotilu. Mě by zajímalo jenom. Jak to, že... Jasně. Já jsem se před chvilkou koukal po vočku a tu flotilu. A ta flotila měla 1,7 tisíc. A tohle to mělo nějakých 500 nebo něco takového. Proč to neukleslo? Co se stalo? Co se stalo? A hele. Regenerativní ten, ale to je za A. Je to rare. Je to rare technologie, ale my jsme to vyzkoumali díky zničení těch AMEP, nebo co to bylo. Takže to tady budeme mít vždycky, takže se tím úplně jako tak zase tak nemusíme zabývat. Defense Army Damage, no to teďka zase jako úplně nepotřebujeme. Food Output to taky úplně nepotřebujeme. Fleet Command Limit, dáme tohle. System survey concluded. Jasně, ty dál, ty co, ty nic, ty máš všechno vyzkoumáno. No to je jedno, že máš vyzkoumáno. Ty půjdeš stavět, kamaráde, ale víš. Pojď sem. Kam půjdem dál? Sem půjdeme. Pojď tam. Special project. Našli jsme nějaký struktury pod horou. Blablabla, nějaký cenný informace. Je tam nebezpečný život. Nějaká fauna tam je. Divoká zvířata tam budou. Musíme je skrotit. Potřebujeme 3 vojenské lodě na orbitu. Aha. Počkej, kde to je? Že bychom tam poslali tu naši flotilu. Dragon map. Wow, what the hell? Co to je za sektor? Počkej, zastav se. Proč tohle to bliká? Co to je? To je tohle. Přestaň to trakovat. Stejně se k tomu nedostanu, jak je rok dlouhej. Jo, hele, na to teďka nemáme asi úplně pomyšlení. Tak jo, sun, postav mi jednoho destroyera. Flotila už se blíží. Koukáme, že se usídlili v Ortama sektoru. Nebo spíš, co sektoru? Soustavě. A jo, to je ten, ta anomálie. Co tady má, nějaký korvety? Piráti nás budou evidentně otravovat furt. Tak, máme colony ship. A by mě zajímalo teda jenom... Jestli teďka můžu nějakým způsobem... Jo, tady je human. Jakým způsobem já nahradím tohohle joudu za robota? Zde nějak... Můžu tě vzít takhle a hodit tě tady do colony ship? Nemůžu. To by bylo moc jednoduchý asi. Co? Oni chtějí Garantium Ore a chtějí mi za to dát 1036 energy kreditů. Sorry. To mě zajímá. Teďka. Dobře, hele, není nic, vy mi to určitě, vy jste inteligentní.
většina z vás, vy mi to určitě napíšete, jak to teda mám udělat s tou kolonizací. Já to zatím udělám tak, jak mi to připadá asi, že to jde. My kolonizujeme tuhle planetu, což bude teda zajímavý, kolonizujeme ji, no. On je problém, že my tam nebudeme moc těžit moc jako energy kredity ani vědu, že jo. To budeme všechno muset nahradit za minerály, ale plus 5 minerálů to je docela dobrý výběr. Takže my to uděláme takhle, my to nemůžeme kolonizovat. Protože tam je těch minus 5, do Proč? A hele, já to můžu terraformovat, aniž bych měl terraforming ten. Wow. OK. Ale kolik má Alpine a Arctic? Já to zjistím. Kde to je? To je naší planeta nějaký, že jo? Tady to je. Ne? Je to je sakra, mám kontakty, ne, species to bylo, že jo, species, tady. Alpine a Arctic, 20%, ale to tam bude, furt tam bude minus 5, protože tam je ta vlastnost, že jo. To je tundra, no, to je jedno. No tak dobře, tak kolonizujeme teďka tohle, zkusíme to, já to chci vyzkoušet, jestli to tak jde, nebo to nejde. Vy mi mezi tím do komentářů určitě napíšete, co dělám blbě. Spolehám na vás. Bez randa, že vy to vědět nebudete. Bych se tomu vůbec nedíval. Jo, a možná bychom mohli začít už tvořit i... ještě další tu populaci, že jo, robotickou. Tak, a mohli bychom tady postavit ten dům. Tak. Ale flotila je zde, tak na ně vlítněte, hoši. Co tady děláte? Už to konečně udělal, ty jsi teda šikovnej, ale tak, v tom případě to všechno nemůžeš, takže aspoň začni třeba tímhle a to je všechno. Jasně, zkoumej, proč ne? Šup, šup, šup. Prásk, bum, prásk, bum, prásk, bum, prásk, bum, prásk, bum. Výborně, 80 minerálů, 50 energy kreditů. Tak, kam letíte? Tam neleťte. Ta flotila... Jo, 8, jo, dobrý, všechno jsme zničili. Nic nepřežilo. Tak, potřebujeme ale construction ship nějakou. Starý, máme tady tohlensto, takže... My to upgrademe na starport. Tak. Výborně. Flotilu pošleme teďka sem. A... Ale populace hotová. Yep. Co bychom tady byli? Energy grid. Plus 10% energy. Kolik tady máme energy? Minus 0,2. Sakra. 2. Tady je to víc, ne? Přece 7. 1. 7. To je všechno? Energy docela napr tady. Přemýšlím právě, jako jestli tady postavit normální ten power plant, který můžeme upgradeovat, anebo tady postavit energy grid, ale přijde mi asi, že energy grid od se nedá upgradeovat, ne? Že to bude zbytečný. A normální power plant, energy grid když tak postavíme někde jinde. Tady jsou nějaký volný, tady je volných políček docela dost na této planetě, tady máme 1, 2, 3, 4 a 5. Hele, 5 políček volných, když tady postavíme tohle monument, to je 1. Postavíme tady Stronghold, to je 2. A už jsme v high, takže Energy Grid 3, jasně. Věda doskoumána. Disruptor. Hezký.
To je hezký, ale. Plasma Thrower, dáme Disruptor, to je taky hezký, navíc se to tak hezky jmenuje. Co je tohle zase? They will now defend each other against all foes. A kdo to je? Funka a ty vole, to začínají být nějaký parchanti. Začínají se nějak moc kamarádit, ale to se mi nelíbí. A tady už je vlastně jenom, no, dvě tady jsou, dobře, tak to postav. A jeden construction tady. Ty jsi tady. Jste další, tady. Pojď. Pojď na to. Pojď na to, brouku. Počkej, tady je planeta. Nebyla tady planeta. Tam byla planeta, že tam byl nějaký event asi, který jsem přeskočil. Nebo event, nějaká zpráva taková, tak jsem přeskočil. Nečetl jsem to. Second Fleet jsi tady, tak se o to. O tento. Jo, počkej, ty si tam nemůžeš, protože to není postavený. OK, tak zůstaň tady. A dobře. Kdy to bude? Colony Ship je zde. Stihneme to, tenhle díl? Pravděpodobně jo. Savana, 20%. Můžeme to kolonizovat, ale pojď to kolonizovat. Jej, skvělý, nejsou tady žádný energy, physics output a energy output, no ty vole, tak to by se z toho picnul. Můžeme to teda formovat na Desert World anebo Arid, což je furt to samý, že to je v rámci té stejné jakoby kategorie, která nám dává jenom 20%. Takže to je v podstatě jedno, takže to můžeme dát sem, protože tady bude jediný bonus na ten minerál, takže to dáme asi takhle, u Qualon Prime, proč ne, běž tam. Tak, co jsme to stavěli, kde jsme to stavěli? Tady jsme stavěli něco, jo, proč ne. Tak, tady jsme to dostavěli, jop. Tak, tady můžeme, co to je, kde to je? To je Alpha Centauri, jo. Energy tady jsou jedna. OK, tak to je naprd. To znamená, že my tady postavíme tohle sto. Ať to... Ne, počkej, proč to stavím teďka? Cancel. Teď tam není ještě populace ani. Výborně. Kolonizace. Začí... Jasně, zkoumej. Construction ship. Ty nám dej Research Station. Ty nám dej tohle. Jak bych to mohl hrát asi nezapauzovaný tuhle hru, když to všechno utíká tak rychle. Spousta věcí se neustále děje. Jasně, nazdar. Tak, výborně, tady máme něco novýho. Takže... Blablabla, kde máme tu flotilu naší. Jednak shipyard, stav to tam. Můžeme tam... Léčí se to? Jo, léčí se to, dobře. Ne, upgradeuje se to, nemůžeme upgradeovat, pokud tam nemáme... to... Co? Tamto. Oh, cruiser, wow! Batarian Power Plant, ale. To je dilema. Dáme tohle. Tak. Co tady je všechno? Hele, novej. Jo, potřebujeme 3 lodě na tohle. Kde to bylo? Tady. 3 lodě jsou v rámci téhle flotily. Upgradeujte se, hoši. Jasně, a jeďte sem. Tak. Dobře. Bum. Nic. Ale to už mě začíná asi štvát lehce. A kašlem na to. Tak, tady přidáme... Co tady přidáme? Tady budeme muset přidat nějaký obranný post kvůli... Dáme tohle. Kvůli těm parchantům, který na nás tady budou určitě útočit. Tak, a já hlavně ale potřebuju
Víte, co já potřebuju? Vy to nevíte, ale já to vím. Já potřebuju tuhle loď. Aby jela sem. Tuhle loď. Aby stavěla zde. Tak se tam přesuň. Ah. A tuhle loď třeba by postavila tohle. Tak. Jasně, zkoumej. Kde seš? Tady seš. Pojď sem. A pak sem. Tak. Mohli bychom si zabojovat ještě někde. S naší flotilkou. Returning to Siet. Jo, dobře. Počkej. Jo. Jo, on se neuzdravil komplet. Jsme ho přerušili. Je to tam už postavený? Je to tam postavený, takže teď bychom to měli být schopni upgradeovat tady. Jasně, jsme. Výborně. Takových věcí se tady děje. Přijímej, že to je takový jako... že se toho děje víc, no. Hej. Postav to zde. Tak, kolonizace probíhá. Co to je? Mír, ok. Věda, výborně. A Biolab 2, habitability plus 5%. Ole, ole. To se nám bude hodit tady u téhle planetky. To se mi líbí. To je taky pěkný tohle, ale. To je taky pěkný, sakra. Dáme tohle prvé. Dobře, co jsme tady konkludit? Kde konkludit? Jo, tady. Aha, ok. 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 Ty se taky nudíš asi, co? Tak pojď sem. Dobře. Tím construction project myslej populaci. Já možná počkám ještě tuhle epizodu, aby jsme to kolonizovali a pak uvidíme. Výborně. Wow, moc věcí najednou. Jo, ale my to máme... my máme 4 ze 3. Jak to teďka funguje, když máme 4 ze 3? Ale tak to uděláme jednak takhle. Resettle. Qualon Prime. Pickozu do vazu. Bude to nějakou dobu trvat, nebo jsou tam hnedka? Bude to trvat. Evidentně nemáme ještě vynalezený teleporty. Jo, na to budeme muset chvilku počkat. Mezitím to klírní tady. 300 hotel. Všechno je to. To je too many colonized system. Co to znamená? Minus 10% influence. A minus 10% energy generation. OK, takže my můžeme jít jako over tohle, ale znamená to teda, že budeme under tamhleto. Takže dobře. To jsem chtěl vidět. My si ale uděláme sektor, že jo? My si uděláme samozřejmě sektor, to je jasný. A to si ale uděláme všechno až v příštím díle. Já tady chci speciálně udělat ty energy věci. Tak. Ještě dáme našeho vědce někde tady, aby šel zkoumat nebo prohledávat tyhle systémy, tak. A tomuhle vědci zadáme tenhle systém. Tak, jo, rozkazy rozdány, všechno je to tak nějak se zase vrací do kolejí, než nás přepadnou zase nějaký piráti. A jak bychom měli postavit asi lepší stanici, že jo, než tohle z toho. Možná speciálně tady. I když tady u té planety by to taky chtěl. Planety.
Proč tady jsem to stavěl? Tady to nepotřebuji vlastně, potřebuji to tady, ale tady, no, potřebuji asi oboje. Ale my máme docela dost teďka možností, jak jich, kolik jich mít. Tohle je hezký sektor, to chci. Dobře, nějak, to je taková mezírka, 4 energy kredity, takový nezájem trošku. Budeme se muset zaměřit na spoustu věcí teďka, uvidíme, otestujeme tady tohle z toho. Jak dlouho bude probíhat to, ten resettle, jak... Migrujou? Nevím. Nevím, uvidíme příští epizodu, jestli budou migrovat. Měli by migrovat, ne? Nebo jsem nedal? Já jsem to nedal, aha, jo takhle. Já jsem to nedal, jsem to zavřel, jsem idiot. Dobře, nazdar. To je ono. To je ono, ne? To je ono, už to tam jsou. A máme teleport, já jsem si myslel, že máme teleport, dobře. Můžeme vás prohodit? Můžeme vás prohodit. To znamená, že my můžeme udělat ještě jednu věc, a to... my to uděláme teďka asi hnedka, proč ne? Resettle. Lidičky. Lidičkové, díky, že jste to tady založili. Díky, že jste to tady jako pohlídali nám. Jo, já vám moc děkuju. Tak. A teďka můžete zase frčet zpátky. Tady na naši planetí. Ty by dáme třeba Simlic. Jasně. Tak. Já to vlastně můžu klikat pak naraz, to je jedno. Ty by dáme třeba Simlic. Nedáme? Nedáme. Ono to není vytvořený, já nemůžu... nemůžu vznikající... Dobře, ale tím pádem... Perch. Tím pádem mi tady bude furt vznikat nějaká populace, ale to není hezký, to není dobrý, to se mi nelíbí. Postavte tady tuhle srandu. A dobře. A tady budeme stavět populaci tuhle srandu, tak budeme stavět nový výzkum. Už jsem říkal, že končím, co? S touhle epizodou. Tak jo. Dáme Starhold. Tak jo, hele, konec, já bych to dál dal, ale už je opravdu na čase to ukončit. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry, jste tady z našeho Let's Play z DLC Apokalypse, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.